oblasti půjdeme. Pět vteřin do startu! To ustál, ty vole. Zahodil, ale okamžitě jsme jí nalepil špaček. Tak bude teď tady. Hle. A za ním Hrdálek. No, on našel ten, víš. Hrdálek je dát přes Joker, tě říkám, že ty. Tak teď uvidíme, co nám přinese taktika Jokeru v podání Hrvánka a Tenze. A zatím brilantní jízda Petra Mandovce. Pavel Špaček na druhém místě. Vlasta Cvíflhofer. Ale Hrvánek nemůže jet, jo. Čekali boj o vítězství zatím. To ono dále ještě. Ve hře stupně vítězů otázka, jak to celé dopadne, ale Petr Mandovec a jeho Mazda 323, brilantní práce během první části této finále jízdy. Vlastním venkem, ne? No, ty se to ukáže, on mu řekl Mandovcovi a jede. Kolegy přestali volat, takže se dalo přelížet. Teď Mandolec z Jokeru přepouští tam pozici. Ale a teď? Jo, a krásný souboj Špaček versus Cvíflhofer a Cvíflhofer se dostává dopředu. No a teď ta škoduka bude brzdit. A teď vlastně musí letět, co to půjde, no. Musíš všechny jet furt teďko, no. Ale kolik mu jede vlastně? No. Okamžitě vlastně mi od Cvíflhofer odletěl. Svému soupeři a... Teď nesmí do Jokeru, nesmí do Jokeru. Vlasta Cvíflhofer na místě prvním, prozatím je. Nesmíš do Jokeru, nesmíš, vole. Dobře, super. No, to je super. Ty, on jim uhnul, vole. To nevadí, no. Tačím soupeřům průvězem Jokerem. Hrvánka tam tlačí, kamion vrnec. No ale Hrvánek, když jde za Mandovcem, tak ho má podle mě. Tak teď jsem sám před. Stačí. Zvědavý, jak se to po finálních žoukrech. Hodně. Hodně. Vlastně Cvíflhofer toho nasadil obrovské. Ach, to skončil. A kolo mu upadlo. Hrvánek nám zůstal stát. To jsme čekali. No. A vlastně pojď! A trýš! Pojď! Pojď! No tam je, tam je, tam je! Jo! Pojď na cíku! Ty vole, jo! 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 Je tam! No, no to letělo kolo pryč. Ty vole, on je první, to je vado. Za chvíli je rozuzlý a... To je ta zadička, jak jsme chtěli. Jo, jo, ta jede, vole. V této sezóně padne do klína jezdci. Když se jmenuje Vlastimil Cvíflhofer! Jo! Na druhé místě Petr Mandovec! Super, Vlastimil!